Hoši, no. Smoke. Kdy začneme dělat něco normálního? No. Celou dobu děláme jenom normální věci. No, definuj normální. No tak něco jiného než tohle. Cokoliv jiného než tohle bude normální, si myslím. To ještě je zlou asi. Takže ještě přitvrdit, jo? No, tak jo. To oslavíme. No. Tak to oslavíme. To byl taky úžasný projekt. To byl nejlepší projekt, vole. 4 dny o tom žvaníme, vole, založíme si YouTube channel. A jdem to oslavit, a za chvíli ne, tak... A... Netrba to sdílit. Nejdřív to musíme pořádně oslavit, až potom můžeme něco dělat, víš co? Jo, ale teď nikdo z diváků vůbec neví, o čem tady tlacháme. Hlavně, že se smějeme. To je důležitý. Hlavně, že se sami bavíme, to je důležitý. Vysvětlíme to takhle asi. Měli jsme takový nápad, takový plán, který skončil tam, kde všechny dobrý nápady končí. V prdeli. Takový ty nedořešený, no. Nezačal. I don't wanna speak about it. What the fuck was that? Netuším. Tak jenom vím nějaký mentální výlev, ale čí to bylo, to nevím. Mentální výlev. Ale když to uspokojuje, tak je to zvuky? Bricík mu vždycky vyndá nějaký divný zvuk. Dobrý no, jedno dřevo mi chybí. Cítíte to? Ponožky. Karbyho, ale síla, jo. No tak Karby. Hele Karby, každý ráno vyměním a pohoda, ne? Tak co je na tom? Každou první sobotu v měsíci. Bude muset stačit. No. Počkej, já se dokouknu na ten Karby o koutek štěstí, vole. No ty krávo. Corner of pleasure. No, ještě mu tam přinesem plakáty Justina Biebera a... Ne, prosím. Bude dokonalý koutek štěstí. To bude. Jenom to ne. On radši Avril Lavigne. Hej, Bricíku, když už jsi tamhle na cestě, přines mi nějaký ty saplingy, nebo co? To určitě. Já ti zaplatím hlínou, tu máš. Jo, tak ty takhle. Oh, yeah. Mám celý odvájet, jo. Máš tam kurčovu. Maria. Pane bože. Proč? Potřebuji cobblestone. Ten díl by těžně konečný, jo. No na to napartuju, ale... Potřebujeme cobblestone a myslím, že... jeho nedostatek... je evidentní už teď. No, ty krávo, já se musím zkoušet na záchod, za jsem tu. Ne, to, tak si dojdi na záchod, ale opovaž se vychcat. Ale mě tady běhá beta verze slepice. Já už jsem išel. Běž, ale opovaž se vychcat. To vážně nemůžem. Ne, že tu mísu otevřeš. No, když jsi říkal, že si tam jenom skočíš, že jo, tak... Chcení by tě zdržovalo. Ne, že tu mísu otevřeš, jako to ne. Za chvíl jsem tu, jdem hodit moč. No. Ach jo, ty vole, proč já musíme znát detaily? Já jsem si tady vyrobil Buton. Buton, vole, no, to bude tvůj button of pleasure, viď, vole. Mám Buton. To je baráček, no, ty král. No, vůbec tady nemyslí na nějaký procházení, vole, to. Buton, to zní jak... to zní jak Sajr. Sajr, vole. Buton. Ty nevíš, co je Buton? No, tak ještě jsem se s tím nesetkal, abych byl... pravdomluvný. Abych byl pravdomluvný, víš, co to zase je? IDK. What the fuck? Tak počkej, uděláme tady nějaký... toe-suckling. Tady je najednou prostě uprostřed skály, je najednou prostě... takovej... excavation site, nebo něco. Ty vole, FPS drop. Už dobrý. Asi vypadá jako to... že by mě nějak ty vadilo, že mám půl srdíčka, to moc ne, ale... Jako není to nic příjemného, co si budem povídat. Dobrý. Aha. Kdo tam kejchnul, vole, že jsem se málem posral a teď to tam šumí. Já, ale šumí to od Brice asi. Brici, vole. Prošla já to neslyším, koleno. Takže to asi ode mě. Ty vole, ten musí mít proud na tom hajzlu. Že to šumí až sem. Třeba mu ta mísa dobře rezonuje, ale tak když je kvalitní základ,
Nemyslím ten proud, tak... Taky kvalitní zvuk, no. Tak se třese celá chaloupka, vole, to já víš. No, no, právě. Hmm, nějaký... Jsou tu a opět s úsměvou na tváři. No a taky šumem v mikrofonu, vole, tak to zpráv. Jo. No, už a to bude? Jolo. Já bych řekl, že ten čum jde ode mě, vzhledem k tomu, že Noťas mi teď jde na plný obrátky, počkej, na... No to lepší. Hej, teraz čekám na ospravedlnění. Herbie omluvce Bricovi. Ne, i když Bricíku, my si to na pomenutí necháme, až to jednou budeš ty, tak aby jsme ušetřili mnohem víc času, takže... Ale my jsme, ty, ještě nám dlužíš hromadu omluv za ten tvůj starý mikrák. Hej, Herbie, bouchni hlavou zase do toho. No, to je klídek, ty. Tak se mi to líbí. To je pohodička, co? Sáhnec lepší kvalita, ke s tím dobré nachně hlavou. A já si myslím, že na tohle už asi nikdo ani nebude koukat, jo. To je takový hardcore tohle už, jo. Že po tom, co asi 8x jeden člověk umřel, tak už to ty lidi vypínají, no. Sakra, tak to už budu muset hrát bez umírání. Tak jo. A kde se Tomik furt fláka? Já taky nevím, aha. Já jsem ho ještě neviděl. Já jsem tady na velice tajné akci. On to plánuje. Ta akce se jmenuje Akce Jehla, takže se tady zašívám. Za chvíli vymýšlel, čo? On se schoval, aby to mohl vymyslet, víš co? On se zašil, on čeká, kedy se na to někdo opýtá. Jo, no, připravenou tu hlášku na papíře, viď, už a... už tři dny. Tak pojďte. Už tři dny to má napsaný. A už jenom sakra, pořád se neptají do prdele. Tak rychle, Karby. Že jak by se mi to nadhodil? Karby mu na Skype, hádej, kde jsem? Mám úplně od Tomíka zaspamovaný ten Skype. Zeptej se. Dělej, vole. Bude to vtipné. Neboj, fakt to bude vtipný, přísahám. Nestrapním se, jak minule. Tomík se sebou fláknul vozem, dobrý. Ne, to říkali většinou technici, když se šli někam zašít. Takže jdou na akci jehla. Jdou se zašít. Mám strašně hnusný dům, jak to vylepším. Smouku. Oh. Něco jsem našel. No, ale mě ty tvoje pleasure věci nějak moc... Ne, našel jsem něco speciálního. Tvoje happy nástroje, nebo co to tam... Ne, něco speciálního jsem našel. Tak to jsem zvědavej, ve. No, i když asi... na radě. Počkej, on asi čeká, až se zeptám, co to je, že jo? No. Jo takhle, tak co to je? Všichni to psalo teďka. To ti neřeknu asi. Tak dík. Tak, ne, co? Našel jsem Monster Spawner. No, tak si ho ne. Co s tím uděláme? Uděláme mobtrapku zase nějakou geniální? Dobré. No. Kde všechny naše mobtrapky byly geniální? Já jsem ti vlez do tvýho koutku v pleasure, vole, rychle pryč. Já jsem ještě tam ještě nic nedělal. Já jsem viděl jen jednu vaši mobtrapku, no a byla prostě jiná, no. Hej, kdo nechal odevřenou truhlu, hoši, styďte se. Zavěřili po sebe truhlu. Když si to myslíš, jakou tu, co jsme dělali já a Kirby na tom hardcore snapshotu? Říkaj, to nevím. A dobrý, tak nic, zapomeň na to. Jsme měli úplně uber... Úplně suprovou. Uber pavoučí mobtrapku. Fungovala na 110%, dávala nám víc expů, než jsme potřebovali. Jen si představit, jak fungovala potom. To měla tu efektivitu tak minimálně 120 promile. Ale furt mi tam chybí nějaký ten podmiňovací způsob, jako by fungovala by, nebo něco takovýho prostě. Ne, ona fungovala? Volo. By. Kdyby. Kdyby jsme to postavili. Kdyby to zkonstruoval. Ona fungovala, ale ne tak, jak jsme si představovali.
Pavouci se tam rodili, co život to? Víš co, my jsme čekali, že ti pavouci z toho budou lítat, ty vole, že tam budou úplně hrvát u toho okýnka. Pojď do mě a to. A tam, co tam objevil jeden za 10 minut? Co tam objevil ten pavouk jednou za čas. Pojď do mě. Tam si moje XP. Vem si mě. Ježišmarja, to už začíná se to zvrhávat zase. Jako bys nebyl zvyklý. Já blbě, vole, já blbě, já se jdu poblejt. Dobrý no, mám na krumpáč úplně všechno, jenom nemám blbou tyčku. Já mám. Už je mi líp. Fuj, tohle nedělej. To byl Brit, vole, on to dělá vždycky za mě. Jo, takhle, Britci nedělej to. Jasně. A zas to zval já na mě. Tak ty jsi tu ze Slovenska, že jo? To je ta rozvojová zem. Pojďte do prdele. Víte, že máme víte, že Slovensko má nejrychlejší desktopový internet na světě. Jo, víme, když jste to měřili mezi dvouma počítačema, vole. Ono se to měralo na lokální síť. Smoku, mám nikok den. Jo, tak na lokální síť. Ping sám na sebe, viď, odezvanu. O, dobrý, tyjo. Měral to Google, tak chodě do prdele. To ano, ale Google měl ten den nějaký výpadek, jsem slyšel. Slovenská pobočka. Takže všichni jste viděli nejrychlejší internet, jo? Jo, jo, jasně. Kdo ho neviděl? Nedostane oběd. Vyhozen. Kdo ho neviděl? Já. Ještě někdo? Já. Ještě někdo? Jo, moje žena. Kdo neviděl nejrychlejší internet, nedostane rohlík dneska. Na, šéfa, na. Vy tam, počkej, kdo vám tam vládne? Che Guevara nebo něco takovýho? No a vy si z toho robíte srandu. Che Guevara. Ano, robíme, v principu. Když si bude nerobit srandu, já z vás. Tak, no, z toho, tak si z toho nikdo nic nebude dělat. Teraz přijde. Ono teraz přijde. Jinak je to zombie spawner tady. Než si z nás budeš moc robit srandu, tak nám budeš říkat pane už, v té době. To vás kolonizujem. Nasrát, debile. Jako víš, jak by bylo těžký vás kolonizovat? S tím nejrychlejším internetem. Jako, poslal bys tam jednoho joudu s tou, vle, s vodní pistolí a celý Slovensko ve zbraní, vle, by se složilo, vle. Hlavně, že máte rychlý internet. Tak, víš, dnešní době něco oni by přes ten, oni by se aspoň přes ten internet rychle vzdali. Víš, jak rychle by měli na Facebooku, že prohráli? Přemýšlím na nějaký moc lepší. Jenom tak vidím takový ten hashtag, válka na nic. Co tě neradí, není první, čo? A to bylo divné. Víte, že se ohledně toho Minecraftu vůbec nebavíme. Jaký Minecraft? Co to je? Tak přece on máme kůtek demence, ne? On od polky videa varoval, to už že se to zvrhlo. Jo, že už to jako nemá cenu, vole. Že tu nejde o Minecraft. Tady už jde o víc, vole, tohle už jsou vyšší principy. Řešíme, jak porazit Slovensko ve zbroji. Kudy, já nemám dřevo, Britci přines dřevo. To víš, že jo. Britíku, pojď sem. Dřevo. Svalku, nasrať. Ha ha ha.